sedmdesátiny soudruha Waltra Ulbrichta byly vyplněny 9hodinovým proudem gratulantů. Od pionýrů až po nejbližší spolupracovníky. Bojovníku za socialistické Německo blahopřál také soudruh Chruščov a s ním i představitelé bratrských zemí. Vyznamenání titulem Hrdina Sovětského svazu a Leninův řád spojený s medailí Zlaté hvězdy obdržel soudruh Ulbricht za dlouholetou revoluční činnost. Při příležitosti slavnostního shromáždění Berlíňanů v Zellenbinderhalle pronesl soudruh Chruščov velký projev, ve kterém znovu vyzval kapitalistický svět k zastavení jaderných pokusů, k odzbrojení a k mírovému soužití. Z Německé spolkové republiky odcestoval prezident Spojených států John Kennedy do Anglicka. Na letisku v Gatwicku ho privítal britský ministerský předseda Harold Macmillan. Svojho hosta z Ameriky si hned odvězol na své vidiecké sídlo v Birch Grove v Južnom Anglicku. Ako uvádza komuniké, obaja štátníci sa dohodli na generálnej línii svojich zástupcov pri rokovaní o zákaze nukleárnych pokusov, ktoré sa má začať 15. júla v Moskve. V poslední době se zostřuje těžký boj lidu britské Guyany za úplnou nezávislost. Teroristická opozice chce dynamitovými útoky svrhnout vlasteneckou vládu ministerského předsedy doktora Gedi Jagana a tím zmařit vyhlášení nezávislosti země. Přinášíme snímek doktora Jagana z návštěvy kubánských námořníků v guajanském přístavu Jibacoa. Na stavbe Pavlodarskej hlinikárne, ktorá je jednou z najdôležitejších stavieb sovietskej sedemročnice, sa zúčastňujú i komsomolci, ktorí sem prišli zúrodňovať celiny. Mladí budovatelia montujú v 40-metrovej výške niekoľkotonové ocelové dielce. Termín montáže strešnej konštrukcie tejto gigantickej haly sa zaviazali skrátiť. Úzkostlivou přesnost musí při práci dodržovat pracovníci našeho největšího optického závodu Meopta v Přerově. Za 30 let svého trvání vyrostl z malého podniku velký závod, jehož výrobky znají dnes po celém světě. Promítačky na normální film mají už také adaptéry na formát 70mm filmu. O tyto 8mm promítačky je v zahraničí takový zájem, že z domácího trhu skoro vymizely. Dalekohledy, filmové kamery, fotoaparáty, zvětšovací přístroje, to všechno dovedou dělat přerovští tak dobře, že značka Meopta má dnes ve světě punc prvotřídnosti. Aby mohli v konzervárňách lepšie a rýchlejšie zvládnuť nárazový príliv ovocia, skonštruovali vo výskumnom ústave konzervárenskom v Bráníku tento mechanický odstopkovač jahvod. Nahradí 20 pracovníčiek, a to tak dobre, že sa ovocia nemusí dotknúť ľudská ruka. Na takých a ešte ďalších pomocníkov netrpezlivo čaká náš konzervárenský priemysel, aby sme mali v zime dosť vitamínov. Len stroje a automatické linky môžu splniť naše požiadavky na kvalitu a množstvo výrobkov potravinárskeho priemyslu. V
jsme v zákulisí synchronní haly, v níž filmový symfonický orchestr nahrává hudbu pro všechny naše filmy. O repertoáru Physia, to je právě filmový symfonický orchestr, se dá bezpečně tvrdit, že je nejrozsáhlejší a nejrozmanitější a že má také nejvíce posluchačů ze všech našich orchestrů. Vždyť jeho koncertům naslouchají všichni diváci našich filmů. Právě slyšíte úsek hudby pro nový širokouhlý film Zlaté kapradí. Film se při nahrávání hudby promítá na plátno pro souhru obrazu se zvukem. Filmovému symfonickému orchestru je letos už 20 let a tak jsou jeho dlouholetí členové vyznamenáváni čestnými diplomy. I my přejem Physiu do další práce hodně úspěchů. A teď už konec slov. Natáčí se. Režisér Michail Kalatozov a kameraman Sergej Uruševský, autory na celom světě úspěšných sovětských filmů Žeriavi ťahnu a Neodoslaný list, nakrúcají v týchto dňoch na Kube první koprodukční kubánsko-sovětský film pod názvom Ja som Kuba. Veríme tvorcom, že ich nové dielo bude pre divákov celého sveta ďalším filmovým sviatkom. Romanticky krásná je příroda Veľké Fatry. Od jara až do pozdního podzimu ji obdivují nesčetní turisté a její křišťalově čisté bystřiny lákají zejména sportovní rybáře. Aby však mohli z vody vytáhnout krasavce pstruha nebo vzácnou dravou hlavatku, o to se starají v líhních Československého svazu rybářů. Jen v této oblasti Velké Fatry vysadili letošního jara na 3 miliony pstroušků, lipanů a hlavatek. Tato záslužná práce poskytuje pak rybářům možnost sportovního vzrušení z lovu a v neposlední řadě i hospodářský užitek. V 24 hodinovke v Le Mans vyrazilo na okružnú trať 49 vozov rôznych svetových značiek, medzi nimi zatiaľ mimo súťaž i nové anglické autá s turbínovými motormi. Závod mal vzrušujúci priebeh a pre brazilského jazdca Heinza sa skončil tragicky. Záludná trať vyradila celkom 36 vozov a z 13, ktoré došli do cieľa, bol prvý voz značky Ferrari. Za 24 hodín urazil 4651 kilometrov.